Vážený pane předsedo, vážené dámy, vážení pánové, já udělám výjimku, já obvykle vystupuji k ekonomickým tématům, nicméně pan předseda Faltýnek tady řekl zkušenost z Prostějova. Takových statečných starostů je v České republice dost, my ho máme taky v Čáslavi, jenže to není řešení pro Českou republiku, protože když vyřešíte Prostějov, tak je problém v nějakém jiném městě České republiky. Takže ten problém jste nevyřešili, jenom jste ho posunuli ze svého města někam jinam. A já myslím, že je potřeba řešit tu situaci v rámci celé České republiky. Myslím, že je čas na to, abychom kolem této problematiky nechodili tak nějak po špičkách a nebyli farizejští. My něco říkáme, něco jiného si myslíme, nějaké jiné kroky v rámci parlamentu nebo vlády děláme. A tady je příležitost, protože tohle je velký problém. Je to velký problém pro všechny demokratické strany v České republice, pro všechny občany v České republice. A myslím si, že tohle není téma koaličně opoziční. Tohle je téma vážné a je to téma, na kterém na jeho řešení by se měli podílet všichni a já cítím, že tady je vůle všech politických stran se na nějakém řešení podílet. Ale nesmí se jen mluvit, musí už přijít nějaké skutky. Takže ty městské zkušenosti se možná dají využít, ale není to řešení. Musí se to řešit na úrovni vlády a na úrovni parlamentu České republiky. Děkuju.